Vítejte v Superzoo. V Chrudimi, v ulici doktorky Milady Horákové u Teska, otevíráme novou prodejnu pro vaše mazlíčky Superzoo. V prodejnách Superzoo naleznete profesionální přístup a zkušený personál, který miluje svoji práci. Široký výběr kvalitního zboží, které pro vás pečlivě vybírají naši specialisté. Objednávat můžete také na e-shopu superzoo.cz. Těšíme se na vás v nové prodejně Superzoo v Chrudimi. Superzoo, protože zvířátka milujeme.